Rise and shine, Mr. Freeman. Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Eru. Pixely s vámi, patroni. Došly životy a kapsa je prázdná? Tak to tady neplatí. Arkádovky bez kompromisů hledejte v živém muzeu Arcade Hry. Tak jdeme na věc. Tak vás tady pěkně vítáme. Je tady Honza. Je tady Pavel. A je tady Retro Nation, naše vysílání o starých hrách, které podporujete na Patreonu. Moc vám za to děkujeme, že tu naší káru tlačíte tím blátem kolem bílých skal, nebo jak přesně je ta náboženská písnička. Pod tou skálou? Kde vlci ví a já se svou kytarou už whisky dopím. Vzpomínám na tebe, jak nad Niagárou. Jsi se měla dobře, ale to tady dělat nebudeme, tyhle ty věci. Country koutek, na to jsme ještě moc mladí. Na to si musíme počkat až do nějakých budoucích časů, protože teď bychom si tu správnou atmosféru měli navodit trošku jinak, Honzo. Ano, ano. Jak bys si navodil? Jak bys si navodil atmosféru pro naše vysílání dnešní? Dobře, tak berte to tak, že se blíží přelom tisíciletí, v novinách a v televizi nás straší fenoménem Y2K a většina hráčů ale spíš řeší, kde vezme peníze třeba na krásnou novou GeForce 256 nebo 3DFX Voodoo 3. No a naopak tvůrcům adventur vraší vrásky na čele, protože světem cloumají trojrozměrné hry. Některý studia tvrdošíně odmítala nevyhnutelnou evoluci a drželi se dvourozměrné grafiky a někteří se dokonce rozhodli pro kombinaci opulentních předrenderovaných pozadí, zatímco hrstka anarchistů se rozhodla pro nemyslitelné. Připravte se na to. Přenést adventurový žánr kompletně do třetího rozměru. Mezi tyhle ty odvážlivce teda patřila i Sierra, která se rozhodla, že ten jejich sympatický hrdina Gabriel Knight s charismatickým hlasem Tima Curryho si zaslouží, aby ten jeho obličej už nebyl jenom takový shluk pár pixelů, ale aby se hezky tak jako rozšířilo do toho plnohodnotného třetího rozměru a k tomu došlo v prosinci 1999. Navzdory tomu, že autoři přidali ke dvěma D, ještě to třetí, zůstává hra v jádru stejná. Je to prostě klasická sierácká adventura, která je plná dialogů, hádanek, proskoumávání a samozřejmě animací. Tak a ještě než se na to zeptáte v chatu, dá se tady umřít. Aha. A to poměrně snadno. Ona určitá část je plná takových těch hádanek kombinovaných s různýma pastma, který by se nestratili v libovolném dobrodružství Indyho Jonese nebo Larry Croftový. A než přepneme do té hry, tak zmíníme ještě jednu důležitou informaci. Gabriel Knight 3 je poslední adventurou, kterou kdy Sierra vydala. A navíc obsahuje paclík, hádanku, který bývá označován za to nejhorší v dějinách adventur. Dokonce horší než kozel v Broken Swordu. Dívejte se a uslyšíte o tom ovšem. Tak. Wow, to je trošku hlasité. Já myslím, že je to hlasité jenom u nás. A ještě bych to stáhnul. Tak. Výborně. Já nebudu přehrávat intro. Intro je poměrně takový kryptický. Místo toho skočíme rovnou do hry. Ta hra se odehrává v průběhu 3 dnů. Není to ale jako v real timeu, ale jako je tam určitý takový jako časový progres, ale vždycky poté, co provedete některé kroky. My bychom možná mohli pana Gabriela Knighta, který tady je v krásném bílém tričku a v džínách, trošičku ho představit. Já nevím, jestli ho zvládnu, protože mi začínají krvácet oči, ale pojďme na to, kdo to vlastně ten Gabriel Knight je. Poprvé se nám představil roku 1993 jako spisovatel, který si jako inspiraci pro svůj román vybere sérii podivných vražd v okolí New Orleans. Zaplete se z Voodoo a postupně zjišťuje, že jeho předci byli lovci nadpřirozených příšer, kterým se říkalo Schattenjäger, lovci stínů. O čem byla dvojka? Ten druhý díl navazoval na jedničku, Gabriel přijmul svoji roli toho Schattenjägera a žije na zámku Ritter poblíž Mnichova. No a zatímco se připravuje na sepsání další knihy, tak za ním přiběhnou vesničané, aby jim pomohl, protože se stala vražda a pachat
pachatelem je dost možná vlkodlak. Uho, dvojka sice nebyla až tak komerčně úspěšná, ale byl to jeden z mála dobrých interaktivních filmů. Možná ne dobrých, výborných. Neprodávala se sice tak dobře, jak autoři doufali, ale pořád dost dobře na to, aby mohla vzniknout trojka. A u té právě teď jsme. Pojďme na to ale asi trošku ze široka, protože je dobrý říct, kdo to byl Sierra, firma Sierra na počátku 90. let. Vy, kdo si to pamatujete, tak víte, že patřili k nejlepším tvůrcům příběhových her společně s LucasArts, nebo Lucasfilm Games, jak říkají veteráni. Vždycky se Sierra snažila být na špičce, kombinovala textový parser s grafikou, využívala zvukové karty, pestré škály, barev. A taky full motion video, když se začalo mluvit například o tom, že FMV je taková ta next big thing, tak Sierra zahodila ručně malovanou grafiku a přinesla na trh hry jako Phantasmagoria nebo The Beast Within a Gabriel Knight Mystery, což je vlastně ta dvojka Gabriel Knighta. Ale pak se stalo nečekané, nebo možná očekávané, ale nepříjemné. Pro adventurní výrobce na trh nastoupily střílečky jako Doom, Duke Nukem 3D nebo Quake a bylo zaděláno na problém. Jane Jensenová, autorka série Gabriel Knight, na to vzpomíná jako na dobu, kdy se z pomalých kancelářských strojů staly herní mašiny. Pro akční hry už se najednou nemuseli chodit do Arka. A to byl problém. No, pro vývojáře adventur rozhodně. A oni se potom pokusili postupně se nějak adaptovat tady na tohleto 3Dčko, ale najednou se vlastně k těm hrám dostala úplně jiná skupina hráčů, byli to prostě lidi, kteří chtěli ty akční hry, chtěli ty exploze a prostě to napětí a tak dál. Zkrátka svět se měnil. Peníze byly najednou v jiném žánru, už nebyly v těch adventurách. A do tohohle toho měnícího se světa přišel právě Gabriel Knight 3. Z interaktivního filmu, který jsme znali z dvojky, se stala plně polygonová hra. Stejně jako u většiny klikacích adventur, tak samozřejmě to tempo našeho hraní bude pomalejší, protože tady hodně záleží na dialozích, které jsou tak, koukám, vyřešený titulky, které se nedají skoro přečíst. Jsou mrňavý, jo. Velmi mrňavý. Fakt mrňavý. A budeme postupovat pomalu, ale ty máš nachystané nějaké savey? Mám tady i savey, ale jako myslím si, že já znám tu posloupnost těch akcí, takže tady žádný velký záseky nebudou. A myslím si, že se dostaneme i k tomu nechvalně známému záseku s tím převlekem. Mně se líbí, jak Gabriel chodí tak jako pluje. Jako ten noční hrdina. O animacích se taky budeme bavit. Dostaneme se k tomu, ale teď ten příběh, protože ten je důležitý tak. U všech adventur od Sierry a zejména u Gabriel Knighta. Odehrává se 4 roky po událostech dvojky Beast Within. Gabriel Knight a jeho asistentka Grace Nakimura obdrželi pozvání do francouzské rezidence prince Jamese z Albány, který Gabriela prosí, aby ochránil jeho syna před nočními návštěvníky, patrně upíry. No, jenomže hnedka první noc se všechno totálně pokazí, Grace je omráčena, Gabriel pod vlivem nějaké zvláštní paralýzy tak vlastně ztratí vládu nad svým tělem a je nucen sledovat, jak tajemný noční bytosti unášejí princova syna. A jakmile Gabriel přijde k sobě, pouští se za únosci a tím se vlastně dostává potom tady do vesničky Rennes-la-Château, kde celý tenhle ten příběh začíná a my bychom se mohli podívat na dotazy. Měli bychom, protože už tady vyskakují oranžové nápisy zavináč RetroNation, což je způsob, jaký nám během živého vysílání můžete poslat dotaz, na který my se pokusíme odpovědět. A začneme hned od toho prvního a ten je od Spira. Zajímalo by mě, jestli byste mohli odpovědět na dotaz, který jistě zajímá všechny. Ano. Jsou v téhle hře vlaky? Ano, jsou, hnedka na začátku je vlak. Tak, to bylo jednoduché. Kuba Svoboda, čau Kubo. Proč Gabriel Knight 3 se zavedením 3Dčka neuspělo, ale třeba Alone in the Dark se stalo opěvovanou modlou a také to bylo ve 3D. Dovolím si na to odpovědět, protože Gabriel Knight 3 rok 1999, zatímco Alone in the Dark začátek 90. let a byla to první trojrozměrná adventura nebo thriller, akční adventura, která s tím
přišla a byla, nebyla plně 3D, tam měla jenom postavy 3D a pozadí bylo předrenderované, což později inspirovalo tvůrce série Resident Evil, aby to udělali podobně. Takže ten důvod je, že jsme v jiném roce, jsme od sebe téměř nějakých 10 let, ne samozřejmě přesně 10 let, ale hodně, hodně dlouho. A v době, kdy vyšel Gabriel Knight 3, tak už ty Doomovky a Quakeovky a možnosti hraní přes internet začínaly být. A nedá se říct, že by adventura Gabriel Knight 3 byla nějak výrazně komerčně neúspěšná, ale spíš to těžiště trhu se přesunulo do jiného žánru a ti nově natažení hráči, kteří přišli na ty 3Dčka, tak nechtěli tohle, chtěli to rychle, tak. Chtěli to juicy, ty juicy games. Ano, je to tak. Ono to vlastně bylo takový, že ty adventury, respektive to počítačové hraní bylo hrozně postavené na tom, že ty počítače byly pomalý a nezvládali tu 3D grafiku. A pokud jste chtěli ten akční nářez, tak jste museli do té arkádové herny. Mm. A najednou, jakmile se objevily 3D akcelerátory, tak jste to mohli mít doma. A to prostě každý chtěl, protože to bylo něco nového a vypadalo to skvěle. Že? Nemluvě o tom, že ty 3Dčka byly mnohem víc hry pro masy, které se daly pochopit ano. velmi rychle ano. a přinesly nějaký uspokojivý herní zážitek během několika minut nebo desítek minut. A nemuseli jste u nich dlouho sledovat příběh. Prostě level, du. A jestli je tam nějaký příběh, tak je spíš jako bonus k té čisté akci. Peky se ptá, ty mrňavé titulky byly i dříve? Není to jen tím, že to hrajete ve vyšším rozlišení? Ano, je. My to hrajeme v 1080. Člověče, je to ne, tohle to si myslím, že je 1024, aha, ale dobře. Ty titulky prostě ale se špatně škálujou. Jo. Myslím si, že pokud bychom to zapnuli v nějakých 640 na 480, tak budou ty titulky o něco větší, ale budete trpět. A možná trpíte i těmi kostrbatými animacemi, na které upozorňuje Avelin Monk a ptá se, v kolika FPS hra běží, protože se mu zdá, že jsou ty animace docela kostrbatý i na svoji dobu. Super dotaz, protože pokud si chcete dneska Gabriela Knighta koupit, můžete buď to na Steam, anebo na GOG. Pokud vezmete tu Steamovou verzi, se zlou se potážete, je to naprosto neošetřená původní hra, která vůbec není uspůsobená běhu na moderních systémech. Pokud půjdete na GOG, tak to je voždíbec lepší, ale furt dost velká tragédie. A je to vlastně... To, že se to tady tak seká, je daný tím, že já musím běžet v softwarovém renderování, protože jakmile přepnu na Direct 3D i z DG Voodoo, tak mi na některých místech šíleně bliká grafika a je lepší přežít trošku nižší FPS v některých momentech, než abyste dostali epileptický záchvat. To jsou ty... jsou ty 3D enginy toho konce tisíciletí. Ano. Michal Zoubek, jestli existuje nějaká šance na obnovení série, protože byl teď ponořený v poslovi smrti a na nový díl se těší. No, já si nejsem jistý, u koho momentálně leží práva na Gabriela Knighta. Předpokládám, že to bude někdo, kdo to skoupil od Sierry, nicméně majitelé Sierry ty nedávno vydali Colossal Adventure, tak jako se trošku s tím vrátili a Sierra se vlastně taky tak trochu vrátila, ale o návaznosti na Gabriela Knighta jsme nic neslyšeli. Já bych doporučil tu hru od Jane Jensenové Grey Matter, jo. Která vlastně je stejně dobře napsaná, i když samozřejmě se vyskytujeme s jinými postavami a v jiném prostředí, ale je to dobrá adventura. A vyšla tak 6 let zpátky? No. Možná už víc to bude. Já jsem chtěl říct před 3 lety, ale pak jsem řekl, radši to zdvojnásobím. Ano. Zdá se mi to, ptá se Spiro, nebo když postavy mluví, tak se vůbec nepohybují polygony, ale pouze se mění textura. Ano, je to měnící se textura. Oni to měli udělaný poměrně chytře. Měli obličejovou texturu. A potom měli zvlášť jakoby vyseknutý obdélníky na oči a na ústa. Takže oni byli schopní animovat v rámci toho obličeje jakoby 3 textury, to znamená tu základní, oči a ústa. A takže mohli tam dělat takový nějaký základní výrazy. Když se podíváte na to, jak vypadala 3D grafika v letech 98-99, tak tohle nebylo až tak neobvyklý. Většinou to bývala animovaná textura. Midloch dodává, jak vám vyhovuje herní interface, to znamená výběr ikon pro jednotlivé akce. Podle mě to ve své době už dlouho do adventur nepatřilo. No, to by možná stálo trošičku za vysvětlení. Je to
trošku neohrabaný, ale nedělalo mi nějaký velký problém si na to zvyknout. Já tady přeskočím zbytek těch dialogů. Mimochodem, je tady easter egg, je tady spousta easter eggů, dokonce je to jako, je tady na to celý menu, celý systém na easter eggy. Když stiskneš tady, tady tuhle tu kombinaci, vrátí se mi to, a napíšeš set flag, a tady dáš egg, tak tím otevřeš takový cheatovací menu, a když potom tady klikneš, na některé vybrané objekty, ano, tak tady je easter egg. Ano. A slepice zamňouká. Případně, když vejdu dovnitř do hotelu a najdu si tady Žána, který tady chodí, a kliknu na Žána a dám easter egg, tak Žán udělá backflip. To jsem trošičku odbočil, inventář, otevřu si inventář, pokud chci použít nějaký předmět, například tenhle ten, tak ho musím v podstatě jakoby zvednout. Říct, že ho chceš kombinovat, ano. Zruším menu a pak ten předmět tady mám v tomhletom. Je to takový trošičku překombinovaný, ale vlastně jsem si na to zvyknul a nějak to funguje. Mick Damage dodává, že Grey Matter byla roku 2010. Badadam pam. No, takže... Ne, nadarmo se jmenujeme Retronation. Takže 6 let, to je ještě dobrý. 6 let dobrý, ale víte, co se stalo roku 1982? No, spousta věcí se tehdy stala samozřejmě, ale já moje řečnická otázka, ty jsi ještě dlouho nebyl na světě, vede k tomu, že tehdy vyšla jedna taková zajímavá kniha. A její efekt bychom mohli přirovnat k tomu, co Vzpomínky na budoucnost od Ericha von Denikena udělali pro záhadologii roku 1968. A ta kniha, o které mluvím, je Svatá krev a svatý grál od trojice autorů, kterými byli Michael Bygant, Richard Leigh a Henry Lincoln. Tahle ta knížka spopularizovala hypotézu, že Ježíš měl dítě s Marií Magdalenou a měl s ní jednoho či dokonce více potomků. A potomkové jejich potomků pak emigrovali do jižní Francie. Tam se přiženili či přivdali do šlechtických rodin a dali tak vzniknout merovejské dynastii. Jo. A v knize se taky píše o tom, že jejich nárok na trůn střeží tajná organizace zvaná Převrství sionské a také, že svatý grál není vlastně žádný kalich, ale děloha Marie Magdaleny a vlastně potažmo ta posvátná pokrevní linie. Ono je vám to asi trošičku povědomí, bych řekl. Dan Brown. Ono totiž takhle, z té knihy Svatá krev a svatý grál se krátce po vydání stal mezinárodní bestseller a zatímco veřejnost milovala konspirační teorie publikované v té knize, tak historikové se samozřejmě chytali za hlavu, protože celý to bylo postavené na vodě. Ono mimo jiné ty autoři jako důvěryhodný zdroj využili asi 27 stránkový dokument zvaný Tajné spisy Henryho Lobino, který měl mapovat historii převrství sionského a další důležité události, jenomže to byl padělek, který sepsal roku 1967, nenápadně tak jako propašoval do jednoho archivu autor Pierre Plantard. No v roce 82 v recenzi v britských novinách The Observer zazněl názor, že Svatá krev a svatý král by mohla být skvělým námětem pro knihu. A my bychom mohli dodat, že i pro hru. Tak. A já ještě dodám jednu věc, že těmhle všem teoriím, které se tady objevují od středověku a tradují se mezi staletími, tak se jim krásně vysmál můj milovaný Umberto Eco ve Foucaultově kivadle, který je vlastně o všech těchto těch magorech. Je to tak. Jako samozřejmě, tyhle ty konspirace a podobně, tak provází lidstvo už opravdu hrozně, hrozně dlouho. No. Nemluvě o tom, že ten zmíněný Dan Brown, ten zdrojový text, žral s velkým gustem pro svoji šifru mistra Leonarda. Ale Svatou krev a svatý grál si přečetli i další lidé, třeba i Charles Cecil, tvůrce série Broken Sword, kde se přímo objevují postavy jako Lobino nebo Plantard. No a také si tuhle knížku přečetla Jane Jensenová ze Sierry. Ta začala v prosinci 1996 sepisovat příběh pro třetí dobrodružství Gabriela Knighta tak, aby obsahoval nejrůznější narážky na svatou krev.
příběh, proto zavádí Gabriela do té vesničky Rennes-le-Château, kde před staletími kněz jménem Berenger Saunier objevil nesmírný poklad, Le poklad. A zatímco Gabriel pátrá v terénu, Grace pilně maká na rešerši a postupně se noří do tajemství templářů, svobodných zednářů a dojde i na převorství sionské. Tak a je tam teda i ta jeho dobře známá partiačka Grace Nakimura a v předem daných momentech se mezi těmi postavami přepínáte a my bychom se mohli možná přepnout na dotazy. Pojďme přepnout na dotazy, protože to tady zase svítí. Patrik z Ameriky se ptá, jestli by to nebylo levnější udělat jako 2D. Hele, to si myslím, že je otázka, která nebyla úplně na místě, protože Sierra potřebovala udělat něco, co bude vypadat moderně, aby si to co nejvíc lidí kupovalo a zároveň už to byl podnik plný lidí, který museli nějakým způsobem zaměstnat a uživit je. Takže nebylo to spíš o tom, pojďme to udělat ve 2D a bude to levný, protože pojďme to udělat ve 2D a nikdo si to nekoupí, ale pojďme to udělat ve 3D a doufejme v to nejlepší, co by se mohlo stát. Budeme ty průkopníci, budeme ti, co zachrání adventury a dostanou je do třetího rozměru. A Kuba Michlovský, kterého tímto zdravíme a doufáme, že ty naše přebytečné stativy na světla u něj ve studiu budou sloužit dobře, tak se ptá, tohle mě úplně minulo, je na to čeština? Maminka má ráda adventury. Já si myslím, že jo, a dokonce bych řekl, že byla i oficiálně. Jo? Myslím si, že jo. Já jsem tady se snažil, než jsme začali natáčet, tak jsem se snažil vzpomenout, jestli jsem tuhletu hru fakt měl jako originálku v češtině a já si myslím, že to mohlo být nějaký Game for You nebo něco takového. Hele, Kubo, UTFG. Kuba Svoboda tentokrát. Když to tedy bylo tak špatné s 3D adventurami ke konci 90., tak by plánovaný druhý díl ve stínu Havrana dopadl stejně nemoc lichotivě, když to též plánovali ve 3D. Nejsme odborníci, ale řekli bychom, že ano. Ale ty české hry byly v tomhletom vždycky, nebo československé hry byly v tomhletom vždycky takový specifický, že prostě na tom našem trhu se jim dařilo většinou relativně slušně. I když častokrát to byly takové věci jako Léto s Oscarem a podobně, tak byla to česká adventura, tak se to prodávalo. Ale prostě ta doba tady těmhletím experimentům asi moc nepřála. Ostatně ale měli bychom tady se zastat nebo vyjádřit k tomu, že adventury jsou mrtvé, protože to není pravda. Ne, to není pravda, to neříkáme, ale ne, tehdy to, neříkáme to, ale spousta lidí by si mohla myslet, jo, že adventury jsou mrtvé, není to pravda. Ve skutečnosti dneska, v současnosti rok 2024, adventur 2D klikací vychází velké množství, takže ten trh, přestože je malý, tak tady pro ně pořád je. A i když kolikrát vznikají na základě zamilovanosti do starých Lukasovek nebo sírových her, tak jsou kvalitní a ti, kdo mají rádi klikací adventury, tak si přijdou na své. My jsme nedávno bonus roundu, což je takový bonusový pořad pro patrony, který tady máme vždycky po artefaktu, ukazovali The Adventures of Black Hawk třeba, což je naprosto typická klikací adventura, ale geniální. Dohledejte si, staňte se patronem, podívejte se na ten bonus round. Miroslav píše, že z recenze v Levelu byl nadšený hlavně z grafiky a hrozně se mu tehdy líbil ten styl té grafiky. A když na to kouká dneska, líbí se mu snad ještě víc? To je jedině dobře. My jsme slíbili našemu zvukařovi Michalovi Šimečkovi, který nám tady žere lotusky, že nebudeme hanit tu grafiku. Co jsme mu slíbili? Vlastně úplně ne, si mysleli, že... Já jsem řekl, že to odbydem nějak na začátku. A já jsem řekl, že mi krvácí oči, takže tím jsme to pokryli. A je to. No se zase jednou něco povedlo. Spiro se ptá, jestli víme, na jakém engineu to běží. Ano, budeme o tom mluvit. Michal Zoubek se ptá, jak je na tom soundtrack. Zatím tam slyší takovou zajímavou hudbu, ale podtrhuje to nějak atmosféru. Je to temný díl? Hele, hudba je velmi příjemná, byť místama zní trošičku jako americký sitcom z 80. let, ale umí navodit dobrou atmosféru, byli tam, myslím si, že se tam vlastně vrátil skladatel z
z předchozích dílů. Ano. A zůstalo tam jakoby to téma. Ano. Dobře známe. Takže hudba umí zaujmout. Ano, umí divy. A i Robert Holmes. Robert Holmes to je, ano. To je celkem známý skladatel. Tak je tady dotaz od Michala Šimečka. Jestli se nám líbí grafika, Michale... Který se ptá, jestli se zvedla po vydání turistika v Rennes-le-Château. No, nevíme, jestli to zapůsobilo jako přitahovač na turisty nějak zásadně, ale víme, že se tam vydal svého času adventuristů král mediální Petr Ticháček, který napsal na bonus web článek Po stopách Gabriela Knighta 3. Když dáte do Google Po stopách Gabriela Knighta 3, tak to najdete, je to hned první odkaz a tam se k tomu vyjadřuje, proč se tam podíval a říkal mi, myslím, i Charles Cecil, že se tam taky zajel podívat. Tak ona je to hezká vesnička na kopci, no, tak je to prostě pěkný francouzský středověký městečko, proč se tam nezajet podívat? Zajet se tam podívat i ty, Michale Šimečku. Mám ti, prosím tě, říct, že Ve stínu Havrana je slovenskou hrou, to říká Spiro, já tě na obranu Honzy, řeknu, že Honza řekl československou hrou, což vyplývá z toho, že je to slovenské, ale distributorem, vydavatelem byla česká firma Cinemax. Tak. A Lukáš Macura do toho tehdy hodně kecal, mám pocit. A nebo možná ne, těžko říct. A Jarek se ptá, jestli by to byla úspěšnější hra nebo úspěšná hra, kdyby to byla 2D point and click hra. No, to trošku se nám opakuje ten dotaz, který tady byl před chvílí od Patrika. A asi na něj tu odpověď nezměníme. Ono, kdyby to vydali v té době, roku 99, jako dvourozměrnou klikací hru, tak by ty predikce úspěchu byly výrazně nižší než v případě 3D hry, kde se mohly prsit tím, že mají 3D engine, na kterým staví a mají 3D adventuru a že jim to funguje a zároveň oni tím, že udělali tuto hru, tak investovali do vývoje své vlastní technologie, kterou potom mohli výhledově používat v nějakých dalších adventurách, ke kterým samozřejmě nedošlo, ale ten záměr byl jasný, mít vlastní technologii a potom do toho valit ty hry a postupně tu technologii vylepšovat, že jo, adaptovat na nové podmínky a tak dále a tak podobně. A Spiro se dá ještě ptá, že tomu nerozumí, z čího pohledu vlastně hrajeme. To je dobrý dotaz. No, v podstatě jsou tady dvě hlavní postavy. Jsou tady, je tady Gabriel Knight, je tady Grace Nakimura a ta kamera je takovej zajímavý konstrukt, kdy vy jste v podstatě tak trošku jako takový kameraman, který sleduje prostě to dění Gabriel nebo ty jeho akce a ona vám umožňuje právě pomocí té kamery, třeba oni jako velmi chytře vyřešili pohyb té postavy po scéně, že vlastně stojím tady daleko u toho obchodu, ale teďka, když kliknu tady, tak on se vlastně teleportuje se hnedka za tu kameru. Což je vlastně docela dobrý. Michal Zoubek, ten systém na svícení je hodně zajímavý. Máte tak info, jak to řešili? Ačkoliv tam někde trochu chybí stíny. No hodně. Podle mě je to zapečený. Ty stíny jsou zapečený. To 100% tam nejsou dynamický ne, světla. Ne, to, není to real-timeový. A čaroděj pes říká, že se právě díváš na fotografii Jane Jensen. Jo? Já jsem se tady u toho schválně zastavil. Protože je to přesně poslední tak. Poslední dotaz z tohohle toho kolečka dotazů od Jarka, jestli je hraní za Grace v něčem jiné. Je ty postavy se střídají, není to tak, že si vybereš jednu nebo druhou, ale střídají se. Je to v předem určeném okamžiku se svične postava a je to o takovým jakoby přístupu k řešení té záhady, že ten Gabriel je takový, že víc jde do té akce, víc jakoby je na místě činu, zatímco Grace má víc tendenci jakoby dělat takový ten výzkum, prostě hrabe se v knihách a tak dál. Je ve hře mapa? Ještě jeden dotaz, myslím, že není teda. Musíš se to naučit, to je ta stará tak, dobrá hratelnost. A mně chybí jedna jediná věc. Uniklo Honzíku. Ale to je jedno. Pustíme kočičky. Nepustíme kočičky, já tady mám když tak savey a ještě se zkusím podívat do muzea a myslím si, že to vyřešíme. Zatímco budeš řešit, tak mi dovol, abych se vrátil k příběhu vývoje.
A protože ten je zajímavý příběh. Jako takový, to je jedna věc. Ale jak už jsme říkali, Sierra chtěla srovnat krok s technologickým vývojem herního průmyslu a původní dvě hry, které byly předtím, Gabriel Knight 1 a 2, běžely na SCI, tedy na Sierra Code Interpreter. Myslím si, že ta první dokonce běžela na té předchozí verzi. Jo, že to bylo, že to ještě nebylo AGIčko, já si myslím, že už... Jo. Dobře, nebudeme radši tady fabulovat. V druhé polovině 90. let to ale už byla pravěká technologie, která sahala až do roku 1988, kdy vlastně ty sierácký adventury bylo nutné technologicky sjednotit, aby se daly rychle produkovat. A Sierra proto najala opravdu velkou kapacitu a tím byl programátor Jim Napier. Ten dělal software už od roku 1986 a jeho portfolio čítalo i 3D CAD systémy, operační systémy, kompilátory a elektronické platební systémy, prostě všechno. Od roku 92 se ale věnoval vývoji real-timeové 3D grafiky. Byl to prostě někdo, koho jste chtěli mít ve studiu, kde potřebujete udělat 3D engine pro počítačovou hru. Pod vedením Napiera tak ve studiu vznikl schopný G-Engine. Jenže jakmile byla větší část hotová, tak byl Jim převelen na vývoj SWOT 3. Nechal za sebou ale nadějnou, ale bohužel tedy značně nedotaženou technologii. No, a oni ty problémy na sebe nenechali dlouho čekat. Autoři totiž hodně podcenili náročnost trojrozměrného projektu. Sice se jim podařilo třeba jako zrecyklovat pár starších systémů ještě z toho engineu SCI, jako třeba správu asetů nebo nástroje pro lip-sync, to znamená, jak vlastně naanimovat ústa podle zvukového souboru, ale zbytek byl gigantický problém. No, na začátku roku 98 se k vývojářům přidal Scott Bilas, který se při pohledu na ten kód naprosto zděsil, protože bylo mu jasný, co se stalo. Napier vytvořil engine a napsal vzorovou aplikaci, která schopnosti technologie uměla rámcově demonstrovat, ale na tenhle projekt se potom lepil dodatečný kód pro nové funkce a tím nejvíc prasáckým způsobem. Bez dokumentace, bez rozmyslu, prostě to tam nějak přidejte, čas běží. Tohle to je mimochodem častá historka, vlastně, která se opakuje v těch 3Dčkách druhé poloviny 90. let, kdy ten programátor engineu z ničeho nic odešel a oni byli nucený pracovat s tím, co po něm zbylo. Ano. Tak, aby to nějak tak dávalo smysl. Je to třeba případ i hry Thief. Jo, jo, jo. Ten Barnett, nebo jak se jmenoval, tak jim zdrhl. No, takhle, abychom vám trošičku přiblížili, jak ten engine vypadal. Jestli jste hráli Resident Evil, jakýhokoliv, vždycky víte, že na konci je nějaký strašný zmutovaný monstrum, který dřív bylo člověkem a teďka je to prostě něco naprosto ohyznýho. Tak takhle vypadal ten engine, takhle vypadal ten kód, který pohánil Gabriel Knighta trojku. To je rozhodně zajímavá zkratka. Problémy se logicky začaly exponenciálně vrstvit. Engine například neměl dobře naprogramovaný management souborů. Ve vzorové aplikaci od Napiera to nevadilo. Tam bylo asetů jen pár, jenže jakmile musel engine načíst něco mezi 5 a 10 000 soubory, trvalo mu to extrémně dlouho. Jen od dvojkliku na aplikaci k zobrazení úvodní obrazovky to trvalo přes 1 minutu. No a stávaly se ještě mnohem horší věci. Dialogy například psali programátoři přímo do zdrojového kódu. A často sami. Takže namísto toho, aby něco programovali, tak si vlastně psali dialogy, což fakt jako nechcete, aby vám programátoři psali dialogy. A ještě jednou, jenom ta důležitá informace. Ty dialogy, ty texty byly psaný přímo do zdrojového kódu. To je něco tak strašného, že to se nedá slovy popsat. To je, no, je to prasárna. Proč je to prasárna? Protože třeba když zjistíte, že máte v dialogu někde překlep, tak to není o tom, že byste někde otevřeli nějaký texták, kde by byly nalitý všechny texty a tam jste to upravili, uložili a ta hra si to automaticky načítala. Ne, vy jste kvůli tomu museli překompilovat celý engine. To je hrozný. Děsivý. No, že zřejmě čistota a kultura kódování jim nic nějak moc neříkala. Absolutně ne. To je hrozivý. Ten zmíněný Scott Bilas měl za úkol celý tenhle cirkus nějak ukočírovat. Byl to takový krizový manažer. Bylo mu jasné, že se všechno bude muset od podlahy změnit. A tak začal pěkně zostra. Zhruba měsíc po nástupu rozhodl, že se celý engine Sakumprásk přepíše.
O pár týdnů později se ze Scotta stal hlavní softwarový architekt. Věci nabrali pořádný spád, ale stejně bylo jasné, že Gabriel Knight 3 plánované léto 98 určitě nestihne. Se prostě nedalo nic dělat. No, na druhou stranu se z G-Engineu začala stávat uživatelsky přívětivá věc. Programátoři používali data-driven přístup, což znamená, že téměř veškerá data, to byly na třech CDčkách, jsou přítomná ve formě externích souborů a nejsou natvrdo nakóděná do engineu. Správa obsahu se tak výrazně zjednodušila. A k tomu přibyl i nový skriptovací systém Sheep, jako ovečka anglicky, který umožnil mnohem jednodušší přípravu scén a hádany. Původně teda měl sloužit jen ke správě animací, ale zjistili, že se dokáže postarat i o většinu herní logiky. A já se tu postarat o dotazy. Ano, pojďme na dotazy. Kůň a pes se ptá, zda je tam i nějaká hádanka obsahující koně a psy. Ne, ale je tam hádanka kočka, obsahující kočku. Jak dlouho byla hra ve vývoji, ptá se Spiro, jsou asi... u dubbingu nějací známí lidé, on Spiro neposlouchal moc pozorně, takže Jane Jensenová začala psát scénář roku 1996 a Gabriela Knighta charismatickým hlasem dabuje Tim Curry. Tak, což je britský herec, který se snaží o takovej jižanský přízvuk a je to občas dost na sílu, myslím, že to možná potom pustíme. Dobře. Jak byla hra v době vydání náročná na hardware, ptá se Perun. Za mě byla grafika v Half-Life pěknější a to byla hra o rok starší. Asi není na místě porovnávat engine, že jo? No, úplně ne. To, co ale, udělali ve Valve, to byla opravdu špice. Ale je teda jako vtipný říct, že Half-Life první vydávala Sierra. No jo, je to tak, no. Tyjo, kež by si vzali ten engine a udělali adventure. Zašili Gabrielovi pusu a dali mu do ruky nějakou bouchačku. Byla předlohou Gabriela Knighta, jako toho hrdiny, nějaká reálná postava, ptá se Kuba Svoboda. Byla tam nějaká snaha, nebo je to vzhled, který je čistě fiktivní? Nemyslím si, ve dvojce teda ho hrál Dean, jak on se jmenoval, Dean... Prčic, Dean Erickson, sakra, nevzpomenu si na jméno toho herce, ale nemyslím si, že by to byla jako přímo, že by byl přímo inspirován konkrétní postavou. Dobře, další dotaz. Odpovídá herní městečko aspoň trochu předloze, nebo si autoři všechno komplet vytáhli ze zádele, jak bylo zvykem například v případě Prahy a Indiana Jones and the Emperor's Tomb? Vynikající dotaz. A pro vyloženě extrémně komplexní porovnání, tak můžete najít článek na Bonus webu, který sepsal jeden z fanoušků Gabriel Knighta, který se vydal přímo do Renoir Chateau. No jo, to byl takový ten maniak, viď? Takový ten... Hle, já si nespomenu na jeho jméno. Já myslím, že byl něco jako Silent Peter. Nebo tak... Myslíš? Ne, to nebyl Petr Ticháček. Nebo ne to je Big Peter. Ne, sorry, teď jsem se... Aha, tak dobře, každý jsme jeli úplně jsme se nepotkali. Ale jako po stopách Gabriela Knighta se podle mě vydal Petr Ticháček. Ne. Petr Kment, aha, pardon. Spletl jsem mě Petrem. Tak to se omlouvám i za předchozí informaci, že Big Peter byl ve stopách Gabriela Knighta. Ne, tak, každopádně, abych odpověděl na ten dotaz, a je to silně inspirované tou vesničkou, ale neodpovídá to tomu rozložení těch domků, s tím, že třeba vlastně největší budova v té vesnici, která tam reálně je, tak je nějaká soukromá vila, ale tady v téhleté hře z ní udělali hotel. Zatímco třeba ten kostel je téměř jedna ku jedný, včetně snad i těch vitráží. Takže je to takový smíšený. Něco je jako jedna ku jedný, něco je poupravený. Jarek se ptá, jak špatně se ovládá ten integrovaný počítač Sydney. My jsme o něm nemluvili. Vlastně no, jasně, já... Není to, máš problém se Sydney? Trošičku jo, ale mohlo by to být horší.
Myslíte si, že by byla hra zábavnější ve městečku Silent Hill? Ne. Ptám se pro Alesu. Já jsem rád, že se to vyhrává v Rennes Chateau, protože hry, které jsou zasazené do Francie, jsou takový malebný. Ukážete to zákysové místo, chce vědět se FA 50. Já se tam postupně dostávám, možná to ještě stihnem. Čaroděj pes se dožaduje informace, zda bude mít Gabriel v tomto díle romantickou chvilku s nějakou ženou. Já si myslím, že Michal se nemá čeho dožadovat, když nám tady žere lotusky. A on to napsal jinak, já jsem to řekl hezky. Ach, a když jsem mu řekl, že mu na to neodpovíme, tak on odpověděl, toho jsem se obával. A v tu chvíli jsem si řekl, že mu odpovíme. A dodává, ono to právě má docela vazbu na ten otevřený konec. Jo, já vím. No, víme to všichni. Nechci spojovat konec. Víme to všichni, čaroděj pse. Čaroděj pse, jestli si o tom chceš popovídat s nějakým kamarádem, třeba se Spirem na chatu, tak můžete, kluci. Romanticky, klidně. To je jedno. Samý spoilery. Tím radši přestaneme s dotazama, protože už to nabírá nějaký jako divný směr. Je vidět, že čaroděj pes myslí o nejednou věc. No, vývoj. Řekli jsme si, že znova byl udělaný engine, takže se konečně ten vývoj pohnul správným směrem a Jane Jensenová měla v ruce opravdu vyladěný design. Design dokument i napínavý příběh. Atmosféra ve studiu ale byla tristní. Vývojáři totiž projektu moc nevěřili. Chválu se šetřilo a management bral lidi spíš jako stroje na tvorbu obsahu, než jako tvůrce, jejichž kreativitu je potřeba nějakým způsobem pěstovat a opečovávat. A do toho se přidávala absolutní neschopnost dát dohromady aspoň přibližný časový plán a od toho se odvíjelo lhaní nadřízeným ohledně stavu projektu. No a to pak mělo za následek momenty, kdy si vedení firmy myslelo, že je hra skoro připravená k vydání, ačkoliv realita byla diametrálně jinde. A vývoj Gabriel Knighta se dostal do crunch fáze hned třikrát během toho vývoje. Protože oni si už prostě několikrát si mysleli, že už je to opravdu ta finální fáze, že už teďka jenom naposledy napneme síly a už to budeme mít konečně hotový. A no ani oběma. Zjistili, že tam je toho ještě hodně. Finální crunch trval celý rok, morálka byla na bodu mrazu a pokud někdo šel na víkend domů za rodinou, ostatní to dost hlasitě kritizovali. Ironií bylo, že přes časy vůbec ničemu nepomáhali. Logicky. Lidé byli tak vysílení, že jejich efektivita klesala na bod mrazu. No i přes vylepšený engine, tak některé ty technologické postupy zůstaly dost zastaralý. Padlo to už i v chatu, že vlastně ty animace působí takovým divným toporným dojmem. To můžeme jednoduše vysvětlit, protože ty animace nebyly vytvořeny pomocí takový tý klasický skeletální animace, kdy vlastně animujete kostru a tu kostru potom vkládáte vlastně do těch jednotlivých modelů, ale ty animace byly zapečený přímo do těch modelů a vlastně se animovaly ručně tak, že jste vždycky vybrali sadu polygonů nebo respektive vertexů a ty jste přesunuli do nějakého klíčového snímku. Což znamenalo, že pokud jste si řekli, tyjo, mně se tahle postava nelíbí, já bych tady postavě chtěl změnit účes nebo oblečení, tak jste museli vlastně předělat všechny animace, protože se změnily ty jednotlivé vertexy na té postavě. Bylo to naprosto tragický a mělo to za následek hromadu vlastně nedodělků, takže, jak jsem říkal, pokaždý, když se na tom modelu změnila sebe menší věc, pokud nepočítám textury, ale jakoby ten mesh, ten 3D model, tak jste museli prostě upravit a přeexportovat veškerý animace. Z toho důvodu je v té hře i celá spousta takových jako vošklivých, hůř animovaných postav. Je to z toho důvodu, že prostě už nebylo možné je nějakým způsobem vylepšit, protože by pálili zase další hromadu času na předělávání těch animací a už to prostě nezvládali. No důsledkem bylo pak mimo jiný i to, že ve hře zůstalo nechvalně známé pacl s kočičími chlupy. Ano, ano. Můžeme to ukázat, nebo nemůžeme? Nebo já se obávám, že se tam nestihneme dostat. No,
V podstatě jde o to, že Gabriel se potřebuje přestrojit za svého známého Mouslyho, kterýho jste tady právě viděli, což udělá tak, že k díře ve dveřích připevní lepící pásku. Následně pokropí kočku sedící na zdi rozprašovačem. Kočka se protáhne skrz díru ve dveřích a na lepící pásce zůstanou kočičí chlupy. Takže vznikne falešný knír, tada, který si přilepíte na obličej javorovým sirupem. Jo. Pak je potřeba udělat asi další 10 zdánlivě nesouvisejících věcí a převleky na světě. Celý tým tenhle pasl nenáviděl, ale čas tlačil a tak ve hře zůstal. Já myslím, že tohle je lepší než elektrická zásuvka a pes. Jako to je legendární. Ale jak sám řekl Scott, který šéfoval tomu týmu, nějakým záhadným způsobem se nám to celé nakonec podařilo dodělat. Začíná vánoční sezóna 99 a Gabriel Knight 3 je konečně na pultech. Povedl se přes všechny ty útrapy? To si řekneme poté, co se podíváme na recenze. Ty pro vás máme připravené z dobových periodik, z dobového tisku a máme tady jak časopis Level, tak časopis Score. Dáme prvenství časopisu Level číslo 59 z prosince 99, kde Petr Bulíř dává známku 8,2 z 10, takže 82 ze 100, a píše, G-Engine vyvinutý speciálně pro tuhle hru je určitě originální. V jednotlivých lokacích se totiž nemusíte pohybovat s postavičkou, ale jako v klasické 3D střílečce jezdíte pohledem sem tam, zatímco vaše postava stojí někde jinde. Tím se mnohonásobně rozvíjí množství věcí, které lze dělat. Například si lze s někým povídat na jednom místě chodby a přitom vlastním pohledem šmejdit po okolí, jestli někdo neposlouchá. Bohužel se ukázalo, že ač uživatelsky příjemný, je engine graficky hodně divný a tak nějak neosobní a strohý. Možná by to chtělo víc barev, možná jsem jen zhýčkaný, ale každopádně mě Gabriel Knight 3 jako celek nesklamal. Skvělá a pořádně obtížná detektivka, jak má být. Jen houšť a větší kapky. Mm-hmm. Khalid Himad ve Score z ledna 2000 celku souhlasí, uděluje hodnocení 85%. A píše, pokud máte dostatek času na to, abyste strávili dny řešením složité zápletky a neštítíte se zapojení mozku, tak se vám bude GK3 líbit. Na druhou stranu je trošku odlišný od předchozích dílů, není přeplněný krví a tajemnem, jak jsme očekávali, a dokonce bych se nebál říci, že je horší a nepřesahuje laťku nastavenou svými bratříčky. Dáváte-li přednost prostším věcem, tak jste z nejvyšší pravděpodobností tuto recenzi nedočetli až sem. Ovšem, pokud ano, Gabriel Knight 3 vám doporučím už jen z toho důvodu, abyste zkusili taky něco nového. Hodnocení 85%, jak to mají mazlíčci rádi, je to jednoduchý, vlastně to není lepší než ty minulý díly, ale 85%. Ale vlastně, tada! Vlastně dobrý. Český recenze si tu hru docela dost chválili. Ve světě si Gabriel taky odnes skvělý známky, byť tam se objevovala kritika, kterou vlastně asi jsme v Čechách úplně nemohli čekat, a to byl především přízvuk Tima Curryho, respektive ten dubbing, kdy prostě ty rodilí mluvčí tak vnímali to, že je to prostě Brit, který se snaží o strašlivě přepálený jižanský přízvuk. A my Tima Curryho máme velmi rádi, ale tady je to opravdu takový takový zvláštní. Dobře. Můžeme si ho poslechnout? Já tady... Mohl bys ho donutit, aby promluvil? Jasně. The abbé left his spritzer behind. Spritzer behind? The abbé left his spritzer behind. Spritzer behind? Tak, to ještě. It's for a worthy cause. Looking at my passport picture, it's a wonder the U.S. ever let me go. Your basic Y hanger. Good thing Joan Crawford ain't around. Tak. Tak a uděláme tady ještě poslední věc, tady by měla být ulička za kostelem. No my ještě budeme odpovídat na dotazy kamaráde, okay. Žádný poslední věci tady. Výborně, tak to je dobře, protože ještě uvidíme tu kočku a skropíme ji tím rozprašovačem. Tak to bude takový zlatý řez. Což mají kočičky rádi.
A to bude Zlatý hřeb, podíváme se, nebo to, řekněme si ještě po zhodnocení, jak to dopadlo s celou tou sérií. Jane Jensenová plánovala i čtvrtý díl, ale prodeje trojky zůstaly hluboce za očekáváním. Vývoj se navíc masivně prodražil kvůli neustálým změnám v engineu a Sierra skončila. Takže tam bylo víc věcí, které dohromady přispěly k tomu, že Jane Jensenová nikdy nenapsala nebo nikdy nešéfovala vývoj čtvrtého dílu. A my jdeme zpátky do dotazů. Avelyn Monk dodává k tomu cestování po videoherních lokacích. Honzo, když tak až to začneš dělat tu akci, tak řekni, jo. Tady jsme u toho. Tak já to zapnu, jo, já to zapnu, tak. Může. Jeez, like cats much? I could try petting him first. You try to share a little human kindness, and what does it get you? Tak, teďka si musíme vrátit zpátky do předchozí lokace, aby se tam kočka objevila znova, bude na zdi. A pak jí můžu opět se pokusit trošičku pozlobit. Tak a zatímco tam jdeš, tak já budu číst dotazy. K tomu cestování po videoherních lokacích Avelyn Monk doporučuje britského youtubera Adventure Game Geek, který cestuje po stopách lokací v Gabriel Knightovi dvojce, velmi doporučuje, srovnání je geniální. Peky dodává, když máš hotovo 90% hry, znamená to, že ti zbývá přibližně 90% hry ještě dokončit. Tam asi byl nějaký veselý měřák, který neodpovídal. Jo, to je možný. Michal Zoubek, odehrává se celý příběh jen v rámci města, nebo Gabriel více cestuje po Francii, případně na různá další tajemná místa? Je tam ne, je to jenom tady. Nebo ne? Plus jako blízký okolí té vesničky. Čaroděj Pes se ptá, proč tady vlastně Mouzliho nedabuje Mark Hamill? To je otázka, na kterou nemáme odpověď a můžeme se pouze domnívat, že buď na něj neměli prachy, nebo Hamill neměl čas. Tak. Hele, kočka. Špricer. Hluboké kapsy máš, Gabriele. Ten tam má věcí. OK, no, nějaké další dotazy? Jo. To bylo všechno, dobře. Michal se ptá, z čeho je vlastně používání psa na zásuvku. Já myslím, že to je z horkýho léta. Je to možný. Nebo z agenta Mlíčňáka, nebo z něčeho takového. Poraďte nám, prosím, v chatu. Je náročnost Gabriela Knighta trojky stejně srovnatelná třeba se sérií Deponia, kde byly hádanky taky peklo na zemi, ptá se Kuba Svoboda. Já bych řekl, že ne, protože já jsem to ve své době hrál bez návodu dokonce. Dá se to hrát bez návodu, je potřeba počítat s tím, že to je syriácká hra, to znamená, musíte relativně často saveovat. Kde se vám může stát, že zemřete. Jarek, prý jsou tam nějaké časově ohraničené události. Je to podobný jako Maupity Island nebo The Last Express? Ne, až takhle drsný to není. Jako neběží v té hře neustále o time čas. Dají se urychlit přemysťování dvojklikem, jak to fungovalo v jiných adventurách? Ptá se Spiro. Tak ne, dvojklikem to myslím nejde, ale ten teleport je celkem. Ale je tam ten teleport, dobrý, co jsem ukazoval. To znamená, že ty si najdeš kameru, kam chceš, aby se postava teleportovala, klikneš a v ten moment tam je. A co dělá Jane Jensenová dnes? Píše homosexuální ty romány. Ale pod jménem Ellie Easton. Ano. Poslední vyšel roku 2023, dobře, já to trošku upravím. Poslední čtyři vyšly roku 2023. To má výkon. Ne, dvě napsala a dvě spoluautorovala. A roku 2022 měla tři vlastní a dvě spoluautorské věci. Co se týče her, tak jejím posledním zářezem. Já to říkám takhle pomalu, protože se snažím vyznat. Byl Moebius. Ještě Morbius. Empire Rising z roku 2014. To udělala v rámci toho Pinkerton Road Studio. Takže je literárně aktivní.
It worked. What? Worked. Tak. Nemám jo, pes a zásuvka byly v 7 dní a 7 nocí. Nemám moc hlasitou hru. A jo. Tak už ne. A Jarek se ptá, jestli je možné, že když někoho naštveš v rozhovoru, tak se s tebou nebude chtít bavit. Jo, přemýšlím, jestli je tam nějaká takováhle... No, jo, neřekl bych, protože je tam spousta takových okamžiků, kdy ty uděláš nebo tomu člověku řekneš nějakou vyloženou hovadinu a ta hra s tím počítá a odehraje se tam poměrně vtipný dialog, takže ty můžeš asi jako šestkrát přijít za nějakým člověkem, vždycky se prokázat nějakou falešnou občankou nebo průkazkou a on ti vždycky na to řekne jako něco vtipného a ty zase no. můžeš přijít a zkusit to znova. Myslím, Gabriel teda. Knight odchází v dál. Ano. A my přicházíme na velký monitor, na velký obraz. Aby jsme si řekli, jestli Gabriel Knight 3, adventura z roku 1999 od Sierry, je i dnes roku 2024 něčím, co by měli lidé hrát, i když třeba nemusí adventury. Ano. Nebezpečí dlouhých otázek, na které lze odpovědět ano či ne. Ano, je to tak, Gabriel Knight navzdory grafice, a to je takovýto 3Dčko, který opravdu zestárlo, opravdu hodně, hodně zestárlo. Tak navzdory té grafice má neuvěřitelně chytlavý příběh, dobře napsaný postavy a tady po téhletý stránce funguje velmi dobře i dnes. Nemusíte být nějaký úplný fanatik do konspiračních teorií, aby vás prostě tady tenhle ten lehce Indiana Jonesovský příběh vtáhnul. Je to zase takový to, našli jsme odkaz v tomhletom historickém manuskriptu, který odkazuje na tohle a tohle, tak se tam vydáme a tam najdeme další stopu. Fungovalo to vždycky, fungovat to vždycky bude. Takže Gabriel Knight, když si dáte trošičku práce s tím, abyste si to na počítači rozchodili, klidně si to dejte podle návodu a užijte si prostě hlavně ten příběh a ty skvěle napsané postavy. Tak, a teď? Předplaťte si Retro Nation. Pomůžete nám natáčet videa a podcasty, ale také nakupovat starý hardware a zkoumat ho. Navíc dostanete speciální bonusový obsah. A to se vyplatí! Datadisk. Co to je datadisk? Datadisk. No, to je taková věc, to vycházelo dřív ke hrám, to už dneska neznáte, ono dneska se to jmenuje DLCčko. DLC. Ale nebudem tomu říkat DLC. Obecně tomu... teď dneska se všemu tomu říká content, ne? Říká se tomu content. Prostě a já jsem si uvědomil strašně důležitou věc. Když jsme tady mluvili o té knize Svatá krev a svatý grál a o té dynastii těch Merovejců, tak jedním z té dynastie byl Chlodvík. A já jsem prostě chtěl, aby v našem nějakém videu zaznělo jméno Chlodvík. Teď jsem si to splnil, takže můj pátek je tímto završen úplně fantasticky a já mám obrovskou radost. Já bych chtěl, aby v nějakém našem videu dneska v pátek 15. března zaznělo jméno Mariači. Mm-hmm. Vláďa Mariači Dulava. A jak to uděláme? Už jsme to udělali, Honzo, neřeš to. A Vláďa Mariači Dulava je jedním z našich patronů, kteří nám říkají, co máme hrát v datadisku a děkujeme ti za to, Mariači, zvlášť protože si dneska vybral hru, kterou tvůj synek aktuálně hraje na Game Boyi, nebo se ho bavila na Game Boyi, i když je z roku 1999 a možná bude víc lidí, co jí znají. Hmm. Jmenuje se Mista Drilla. Krásná věc. Pojďme se na to podívat. Vydalo to Namco rok 1999. Je to vlastně důkaz toho, že jak jsme všichni udělaný ze Spelunky a z podobných her, nebo ze Steam World Dig, tak že ty hry tady byly už kdysi dávno, takže zase se jenom znova vynalézalo kolo. A v Mistro Drillerovi se dostáváme skrz několik úrovní směrem dolů do dolů. Snažíme se prokopat vždycky do předem stanovené hloubky, aniž by nám docházel kyslík,
který když dochází, tak si ho můžeme doplňovat. A každá úroveň je těžší a těžší, ty bloky jsou tam položené trošku jinak. A samozřejmě funguje to i jako Tetris, to znamená jako spoj více barevných kostek stejné barvy a oni, no takový jako Tetris mixnutý s tou barevností a ty kostky vymizí. Mr. Driller je hrozně zajímavý případ a fenomén, protože dneska existuje existuje asi 11 her s tímhle tím paňácou a navíc svůj vesmír a i některé postavy sdílí s hrdiny hry Dig Dug, což je záležitost z roku 1982 a původně byla tato hra i vyvíjená jako Dig Dug 3, jenže pak se zjistilo, že by to mohlo mít navíc a že to na to nebude jenom Dig Dug, ale že to bude teda vlastní IPčko, vlastní licence, na který pracovali lidi, kteří jsou zodpovědní, ten hlavní vývojář, který to navrhl, tak je zodpovědný za Ridge Racer Type 4. Yusuhito Nagaoka. Ano, a producent je zodpovědný za Ninja Gaiden. Takový trošku jako nesouvisející hry tady s touhletou roztomilostí, je, asi mi došel kyslík. A s touhle roztomilostí, nicméně tato roztomilost má v sobě podobně, řekněme, kouzlo té nekonečné hratelnosti jako třeba Zoo Tycoon. Mm-hmm. Ne Zoo Tycoon, Zookeeper. To znamená, že je to tak jednoduchý a tak svižný a tak rychlý, že vás to prostě baví. A jenom vás prostě baví to, jak tady tahle se probouráváte dolů do dolů. Já se mám dostat do hloubky 1500 stop, teď jsem 1540, takže ještě mi chybí dvě úrovně. Uvidíme, jestli se nám to povede. Musíte samozřejmě vybírat cestu velmi pečlivě a unikat. Je to typická hornická hra, který na Karviné hrají do dneška. Tohle to je vlastně první hra, pakliže jste z nějaké báňské rodiny, kterou vám dají hned po té, co vás přiloží k prsu, tak musíte hrát Mistra Drillera, abyste si zvykli na to, jaký to je. A že i když nemáte výtah, tak sakra. Že i když nemáte výtah, tak se prostě z těch průšvihů můžete prokopat. Mm-hmm. Snažím se prokopat ven, jak zní v jedné oblíbené písničce slavné. Kopu směrem k povrchu. Tak. Neříkej, že tam máme někoho, kdo to hrál. Ano, ano. A je to John Blakeway, výborně. Píše. Není to syn Vladimíra Mariačiho Dulavy? Mohlo by být, Mariači má více synů, že? Ano, má více synů a má s tebou něco společného, Jane Olejníku. Ano. Není to teda svatá krev, ale je to, že se přestěhoval. Aha. Z Brnéčka do nějaký ještě větší, do nějaké do zajímavé lokace. Je tam šťastný, stejně jako ty jsi šťastný ve svém novém bytě, kam se právě přestěhoval. Krail Pípa píše, na PlayStationu to má minimálně dvojnásobný rozlišení. Dobře, to je velmi, velmi možné. A samozřejmě jako, jsou jistě borci, kteří to dokážou zaspeedrunovat v nějakém neskutečném čase. Já se jenom divím, že pokud že nikdo tady nenapsal, pokud jste havíř, přidejte si k hodnocení 2 body. Díky, že jsi to řekl a tím si tak ušetřil práci těm lidem, který to teď složitě ťukají na klávesnici. Ale ono to možná souvisí s tím zmíněným. Jarek Mars to hrál. To je od něj hezký. Jarku, jaký na to máš vzpomínky, prosím tě? Ptám se pro kamaráda. Tak. Honzu Olejníka. Ano, počkáme si na odpověď. Jinak, co se týče barvy bloků, tak ty nemají žádný jiný význam, krom toho, že vlastně no to, to, co je propojený, ty X-ka tak jsou takový, jako že se blbě prokutávají. A seberou ti kyslík. No. Protože se blbě prokutávají, tak tam strávíš delší dobu, no vidíš. Ajaj. Tak jo. Ale když se resurrectnu, tak mám zase plno kyslíku a tak to mám rád. To je podle pravdy, takhle je to i ve skutečnosti. Kdybyste chtěli víc věcí, které jsou podle pravdy, tak se podívejte na náš bonus round. Dneska ho máme obzvláště vypečený a budeme vám ukazovat věci, o kterých se nevěděli, že existují, krom virtuálních, digitálních encyklopedií, taky i opravdové reálné knihy. Aha. Fantastický, to budete zírat, protože já se tady rozteču nadšením, až to budu předvádět na kameru. A Honza pro vás má připravené. Jo, právníky od Nintendo.
Budete zírat. I v našem studiu a je na vašich monitorech nebo mobilech. Děkujeme vám moc, že nám zachováváte věrnost. Dodívali jste se až sem a nezapomeňte, nejenom v pátek máme pro vás content. Máme tady i audio DLCčka, třeba v pondělí naše podcasty. Můžete mít už v neděli, když jste patrony. Máme tady nejrůznější lidi, kteří dělají věci. Třeba Martin Vaňo. Martin Vaňo sklidil velký úspěch se svým bonus roundem o invazi mimozemšťanů na Zemi a tak dále. Budeme ho samozřejmě zapojovat víc. Děkujeme vám ještě jednou, že tady tenhle ten kolos, nebo to je, ne, my nejsme kolos, my jsme taková ta lidská pyramida. Jak na sobě ty lidi stojí a takhle balancujou. A mají pocit, že už spadnou, ale ten dole vždycky běhá dopředu do zádu a nějak to vyváží. Jo, dobře, dobře, tak jo. Takový ten nepovedený cirkus. Jo, OK, tak jo. Krvavý cirkus. Když to spadne, si to, jak chcete. Když to spadne všechno dolů, tak je spousta krve a je to krvavý cirkus. Tak jo. Tak jo. Takže s vámi se loučíme, přejeme vám pixelovatý víkend a pixely v duši. Mějte se, čau.